Ahojte všichni, tímto videem bych vás chtěla pozvat na úplně poslední jorvický jezdecký hry tohoto roku. Bude se jednat o cross country, bude se konat pátek 13. od 19.00. Sejdeme se na serveru EE3, The Great Mountains, zde na tomto place u Minky. Na tomto place přímo před Minkou se postaví pouze ti, kteří budou soutěžit. Ostatní poprosím, aby se postavili někde jinde. Protože když vás bude hodně na jednom místě, tak se může stávat to, že neuvidíme závodící, kteří půjdou na řadu, což pak může způsobovat dál problémy. Vyhlašovat vás budu podle čísel, která dostanete, když se zaregistrujete. Zaregistrovat se můžete klasicky zase tím, že mi napíšete na Instagram. Prosím, napište mi rovnou, že se chcete zúčastnit jezdeckých her. Nepište mi nejdřív, ahoj Vero, můžu se zeptat nebo něco takového, to pak strašně prodlužuje tu konverzaci. Pokud nemáte Instagram, napište mi na mail. Je důležité, abyste sledovali Star Stable chat, kde budu ty čísla dalších jezdců psát. Samozřejmě to budu říkat i na streamu, který také musíte sledovat, ale stream je trošinko opožděný, takže sledujte primárně chat. Pojede se přímo tento závod u Minky. Je to tedy ten první. Nesmíte zapomenout, že v ten den, co budou jezdecké hry, tedy pátek 13. ledna, nesmíte tento závod jet. Ještě to zopakuju na konci videa, protože i minule, což byl Western, tak se stalo, že jedna holčina nebo dokonce dvě si závod v ten den zajeli a v tom případě se pak nemohli účastnit. Až závod dojedete, umístíte se do tabulky score pro ten den. Umístění v tabulce budeme započítávat až na konci soutěže. Takže když dojedete jako první a za vámi bude několik dalších lidí, kteří dojedou rychleji než vy, vaše pozice vám nezůstane a můžete se posunout dolů. Bodování je následující. Dostanete body podle toho, kolikátí budete ve score tabulce na konci soutěže. První dostane 50 bodů, druhý 49, třetí 48 a tak dále. Takže jestliže budete na 29. místě, dostanete 22 bodů. Je ale důležité, abyste trať dojeli. Pokud nedojedete trať, dostanete 0 bodů. Pokud alespoň dojedete, i když nebudete umístění, dostanete 10 bodů. Nyní můžeme přejít k vybavení. Koně si vezmete jakéhokoliv, nekladu meze. Je ale potřeba, abyste měli jezdeckou helmu, jakýkoliv top, nezáleží na tom úplně, jezdecké kalhoty, dlouhé jezdecké boty, rukavice, anglickou ohlávku tohoto typu. Může být samozřejmě i anglická ohlávka nového typu, ale pouze taková ta jednoduchá, nesmí být taková ta drezurní. Dále musíte mít ochranu na nohy koně, anglické sedlo, pod sedlovku tohoto typu, buď to může být krátká nebo dlouhá. Pokud hrubě porušíte dané vybavení, tak budete bohužel diskvalifikováni. Nyní si řekneme nějaká pravidla. V den jízdy závodu tedy nesmíte tu tratit. Ještě jednou to opakuju, prosím, zapamatujte si to. Jestliže ve skoré tabulce uvidíme vaše jméno ještě předtím, než jste vy sami vyrazili, tak budete diskvalifikováni. Musíte dodržet daný set, musíte před nás přistoupit, až když bude vaše číslo vyvoláno. Musíte dorazit včas. Jakékoliv podvodné programy jsou zakázány, pokud je někdo použije, bude kompletně odstraněn z jízdeckých her. Musíte poslouchat instrukce, které vám budu sdělovat na streamu. Trať můžete pouze jednou, více pokusů není povoleno. Takže i když to pokazíte, snažte se trať dojet. Další pokus už nebudete mít. A teď poslední poznámka. Prosím, abyste mě nenásledovali, protože celou akci budu natáčet z různých míst, takže se držte prostoru, který je vám vyhrazen, jak závodníkům, tak sledujícím. Jestliže mě budete pronásledovat, tak stížíte práci jak mě, tak lidem, kteří mi budou s hrami pomáhat. To by tedy bylo vše pro informace o jezdeckých hrách. Pokud máte nějaké otázky, nebojte se mě zeptat do komentářů nebo mi napište na můj Instagram. A přeji vám tady hodně štěstí. Ještě jednou opakuju, že je to poslední závod této sezóny. Rok 2023 samozřejmě přiveze další jezdecké hry, ale toto je konec sezóny, kde se tedy rozhodne o vítězi za rok 2022. Tak já vám ještě jednou přeji hodně štěstí a uvidíme se na hrách.